Tak dobré odpoledne. Já ve své dnešní prezentaci popíšu metodologická a teoretická vychodiska své vznikající disertační práce, v níž se snažím zkoumat, jak ideologický charakter současného kapitalismu ovlivňuje vytváření prostorových toposů v současné české próze. Na úvod vysvětlím, co pro mě znamená pojem ideologie a k tomu se odvolám na tři způsoby definování ideologie podle polského sociologa Krzysztofa Švírka. Později se pokusím ukázat, proč je při analýze ideologických formací přítomných v literárních textech cennou metodologií poměrně starý metodologický přístup semiotické analýzy. A následně se pokusím ukázat, že literární text jakožto sociální fenomén obsahuje ve své struktuře významové vrstvy, které mohou přispívat k reprodukci či dekonstrukci ideologických řádů. Nakonec budu hovořit o tom, jak vnímám roli kategorie prostoru v konstrukci semantických a ideologických vrstev literárního textu a jakožto ilustrací svého přístupu uvedu krátký úryvek z analýzy románu Stanislava Billera Destrukce. Takže začnu tedy problémem ideologie a slovo ideologie je ve veřejné diskuzi velmi frekventované, dokonce tak populární, že není vždy jasné, jak je chápe konkrétní člověk, který je používá. Z toho důvodu je důležité určit, který způsob definování ideologie je v literární vědě hodnotný. Polský sociolog Krzysztof Švírek, trošku se rozpixeloval, neříkejte mu to, prosím. Ve své knize Teorie ideologií na křižovatce marxismu a psychoanalýzy představuje tři školy definování ideologie. První přístup označuje jako liberální. V liberálním pojetí je ideologie nejčastěji spojovaná s totalitním řádem. Základním kritériem se zde stává svoboda jednotlivce, kterou totální ideologie omezuje. Totální ideologie slouží k podřízení všech oblastí lidského života. Slouží k podmanění jednotlivců a k udržení moci. Tento způsob vymezení je do značné míry dán snahu oddělit to, co sociální, od toho, co politické. Druhým přístupem je přístup konzervativní. Pro konzervativní teoretiky je klíčovým bodem při definování toho, co je ideologické, předpoklad, že politika je praktické umění, které vzniká na základě zkušeností. Ideologie je zde doktrína, strukturovaný způsob myšlení, který přesahuje zdravý rozum. Zdravý rozum je výsledkem výše zmíněné zkušenosti a politické praxe. Švírek ukazuje, že takové způsoby definování ideologie jsou nedostatečné, protože pouhým označením toho, co je ideologie, nemusí nutně přispívat k pochopení toho, jak ideologie funguje. Proto se ve své práci zaměřují na přístupy vycházející z marxistických a psychoanalytických teorií. Já ve své práci soustředím se na využití marxistických teorií ideologie, proto si dovolím vynechat kontext psychoanalýzy a jako základní definici ideologii přebírám tu, kterou vytvořil francouzský filozof Louis Althusser. Cituji, ideologie je imaginární reprezentace vztahu jednotlivců k jejich reálným podmínkám existence a dál, lidé v ideologii nereprezentují sami sobě reálné podmínky existence, svůj reálný svět, ale především svůj vztah k těmto reprezentovaným podmínkám. Konec citace. Navíc podle Althussera ideologie existuje materiálně, protože se materiálně realizuje v praxi a jednání aparátu, které na základě této ideologie jednají. Francouzský filozof se zaměřuje na ideologické státní aparáty, ale vzhledem k tomu, že se povaha kapitalistického systému od doby vzniku odkazovaného textu změnila, přijímám pracovní tezi, že současný stát není jediným aktérem ustavujícím ideologii. Tento závěr opírám o zjištění sociologu Marka Boltanského a Evy Chapello, doufám, že se tak vyslovuje, který byl popsán v jejich práci Nový duch kapitalismu. Rozlišují tři fáze kapitalistického řádu. Každá z nich funguje na základě různých režimů ospravedlnění ve francouzštině cité. Tady citace. Druhém kapitalismu je například řad diskurzu. Konfigurace diskurzu vyjadřena kolektivně určitým způsobem, realizovaná dialekticky jako způsob jednání a diskurzivně v žánrech, to je z druzích, a osvojena jako způsob bytí nebo identity a diskurzivně ve stylech. Konec citace. Nejnovější, třetí duch kapitalismu se rozvíjí od 80. let 20. století a vyznačuje se tím, že absorboval některé dřívější kritiky kapitalistického systému.
Kromě toho se v něm objevil režim ospravedlnění, který autoři označují jako cité projektu. Klíčovou kategorií je zde aktivita. Činnost zde neznamená práci, ale zrušení mezdy, rozdílu mezi tím, co je práce a co není, mezi pracovním a volným časem, hledáním zisku a dobrovolnictvím. Stručně řečeno to znamená, že zapojení do kapitalistického systému už není záležitost utlaku a disciplíny, ale bylo zarámováno jako seberozvoj a svoboda. To zajímavým způsobem koresponduje se zjištěními třeba Davida Harveyho o neoliberalismu, protože Harvey konstatuje, že neoliberalismus, který se rozvíjí od 70. let 20. století, zachytil některé požadavky generace rebelů 60. let a ty požadavky byly lidská důstojnost a osobní svoboda. Dovolte mi ale vrátit se k otázce ideologie. Jedním z ideologických aparátů, o nichž píše Althusser, je tzv. Kulturní ideologický aparát, do něhož zahrnuje literaturu, výtvarné umění, sport a tak dále. Objevuje se tak téma literatury, která může fungovat jakožto nositel ideologického řádu. Literární text je tak strukturou, v níž se ideologie může projevit díky semiotické povaze literární tvorby, znakové povaze. Literatura se může stát nositelem specifických významů připisovaných společenským, politickým, kulturním jevům a podobně. Ukazuje to koncepce sekundárních modelujících systémů vypracovaná v Tartusko-Moskevské škole. Je-li primárním stavebním prvkem literatury jazyk, může se právě prostřednictvím jazyka v textu projevit ideologie. Jurij Lotman tvrdí, že primárním významovým systémem v naší kultuře je přirozený jazyk. Je to nejobsáhlejší, nejideálnější systém tvoření významu. Funguje jako model pro ostatní významové systémy, které se v kultuře vyskytují, citují. Sekundární modelující systémy jsou to struktury, jejichž jádrem je přirozený jazyk. Pak je ale tento systém obohacen o další struktury, struktury ideologického, etického, uměleckého nebo jiného typu. Významy tohoto sekundárního systému mohou vznikat jak způsoby vlastními přirozeným jazykům, tak i jinými semiotickými systémy. Konec citace. K podobným závěrům dochází Roland Barthes, když píše o mýtu. Mýtus definuje jako sekundární semiotický systém. To, co je označováním v jednom systému, se stává označujícím v dalším mytologickém systému. Navíc podle Barthe není účelem mýtu něco skrývat, ale překrucovat, ohýbat. Mýtus funguje nejúčinněji, když se pro nás stává průhledným. Ideologie stejně jako mýtus bude tedy fungovat jako sekundární modelující systém, který na základě přirozeného jazyka nebo pomocí různých kulturních systémů bude připisovat realitě určitý význam a jednotlivým prvkům společenského života významy. Skvěle to popsal literární vědec Michal Pavel Markovský ve svém článku o reprezentaci, cituji. Ideologie je imaginativní konstrukt, jehož pomocí je skutečnost definovaná jako smysluplná. Jestliže, jak píše Althusser, je ideologie reprezentací imaginativního vztahu jednotlivců k reálným podmínkám jejich života, pak lze tuto větu obrátit, zjednodušit a říci, že reprezentace je ideologickou představou vztahu jednotlivců k jejich životu. Ještě stručněji lze říci, že reprezentace, ideologie a představa se vztahují k témuž fenoménu, jimž je naše konstrukce obrazu světa, v něm žijeme. Znaky samo o sobě žádný obraz světa nevytvářejí, vytvářejí ho znaky, které používáme k určitému účelu. Užívání znaků, díky němž se svět stává nejen významoplným, protože znaky získávají ve vztahu ke světu určitý význam, ale taky smysluplným, tedy takovým, v němž se musíme cítit, můžeme cítit zvláštně. Je ideologickým užíváním a tady reprezentací, konec citace. Poslední otázkou, která je po můj výzkum klíčová, je kategorie literárního prostoru. Zde se opět odvolám na Jurije Lotmana, konkrétně na koncept prostorového modelování pojmu. Pomocí prostorových metafor je možné modelovat pojmy, které sami o sobě nemají prostorové charakteristiky. Pomocí kategorie prostoru lze neprostorovým prvkům umělecké struktury v literárním vyprávění přiřadit specifické významy. Jednoduchým příkladem jsou opozice jako vysoké, nízké, kterým lze připsat význam důležité, nevýznamné nebo vznešené, podle a podobně. V reálném světě je prostor dimenzí, kterou vytváří společenský proces. Jak vím od autorů, jako je třeba Lefebvre nebo už zmíněný David Harvey, naše města, vesnice, další prostorové útvary jsou utvařeny společenskými vztahy,
reálny prostor utvářený společenským procesem, tedy může získat ideologický rozměr. Jehož následnou reprezentací se stává literární text a literární prostor. Jak poznamenává kadíška Gune Vardena ve své analýze příběhu malého Buddy, městský prostor, městské sensorium má schopnost interpelovat konkrétní subjekty, tady v souladu s Althusserovým tvrzením, že jsou to ideologie, které interpelují jednotlivce, aby se staly subjekty. Z toho důvodu se domnívám, že při analýze literárního prostoru z hlediska toho, jaké ideologie lze jeho prostřednictvím modelovat, je velmi důležité brát v úvahu aktuální společenský kontext v konkrétním místě a čase, v němž literární text působí. Na závěr se pokusím tento přístup ilustrovat na výsledcích své analýzy románu Destrukce od Stanislava Billera. A tento text lze interpretovat jakožto komentář k současné společenské situaci a prostorové kategorie zde byly použity k modelování vztahu moci a podřízenosti. Navíc je zde důležitá postava autora, protože Stanislav Biller je taky novinář a komentátor spojený s deníkem A2. Je tady sociálním aktérem, který reprezentuje určitý kritický přístup k dnešní sociální realitě. Za pozornost stojí především identita postav a její vztah k prostoru. Můžeme rozlišit tři typy hrdinů, kteří jsou interpelováni v souladu s prostorovou logikou. Máme tady logiku továrny, to je postavy, které nemají jména, ale jsou definovány svými funkcemi v místní komunitě. Máme tedy třeba ředitele továrny, starostu, účetní, učitele a tak dál. Identita je tak úzce spjata s vykonávanou prací. Druhým hodnotným rozlišením je logika školy. Děti mají jména a to kvůli tomu, že jejich subjektivita ještě nebyla plně definována. K tomu má dojít až v procesu vzdělávání. Třetím typem protagonistů jsou ti, kteří fungují na kraji komunity, bouří se proti mocenským vztahům panujícím ve vesnici. Objevují se pouze jejich iniciály, což odkazuje na utajení konspirací. Tito lidé fungují v logice přírody v prostoru ohroženém činností továrny. V Billerově románu je prostorem moci továrna, která poskytuje hrdinům zaměstnání a má obrovský vliv na všechny aspekty života ve vesnici, včetně školy. Funguje jakožto osa světa a vytváří řád, v němž venkované fungují. Je to prostor tajemný, protože po většinu její románu nevíme, co továrna vyrábí a vyprávění nám nedovolí do ní nachlédnout. Továrna nakonec funguje jakožto velký parazit, protože vysává život z místní přírody a lidí. Škola je podřízena logice továrny. Děti se učí disciplíně, jsou vychovány jako budoucí dělníci v továrně. Nemají se ptát, mají pouze poslouchat. Moc továrny funguje zde na základě logiky kapitálu a dluhu. Samotný prostor továrny je lokální emanací abstraktnější formy, kterou je společnost, již továrna patří. Opozice mezi materiální realitou a kapitálem se stává zjevnou ve figuře pochybu. Zatímco kapitál se může kdykoliv přesunout, opustit jednu továrnu a postavit jinou jinde, materiální realita, ve které hrdinově žijí, takové možnosti nenabízí. Obyvatelé jsou téměř zcela závislí na provozu továrny a společnosti. Tady je třeba zajímavý motiv starosty a jeho spolupráci s ředitelem továrny a je zajímavý tím, že ukazuje spolupráci mezi kapitálem a místní mocí. Ta politická moc se nedostává do konfliktu s mocí založenou na kapitálu, to mocí ekonomickou, protože ty dva typy moci uzavírají jakési spojenectví. Nakonec lze navázat i na titulní kategorie destrukce. Vesnice, v níž se děje, odehrává, podlehá stále větší destrukcí. Příroda umírá, voda vysychá, budovy a cesty se rozpadají. Tato destrukce materiální reality, ke které patří příroda, vnáší rozpor mezi materiální a ideologický řád. Život na vesnici je založen na zaměření na ideologickou realitu, v jejímž cílem je udržet žádoucí fungování komunity a mocenské vztahy. Takže krátce řečeno, ta destrukce lokální infrastruktury je tím prvkem, který jakoby kompromituje ten ideologický řad, protože on, když je viditelná ta destrukce materiálního světa, on už není možné ho udržet. Děkuji vám za pozornost.